doučovanie v rámci sexuálnych praktík? Nuž, myslíte, že vás uhádnu? Wow. Halo! Julia je trénerka sexu. To videli naši diváci napísané na televízii. Pa, čo si? Julia, trénerka sexu. Zhasni oči, Marcel. To sa ako trénuje to? Tebe ukážem. Teraz to už stojí pevne. Lebo takto. Ja by som aj potreboval to. Chceš aj darček? Julia, v prvom rade je taký dobrý zvyk, že hostia, keď prichádzajú so svojimi profesiami, zvyčajne prinesú nejaký darček pre hádačov aj pre moderátor. Dostanete poukaz. Poukaz. Poukaz na bezplatné doučovanie. Ja sa len chcem opýtať, dá sa vynechať teoretická časť? Nejste jediný, kto sa ptá. Ďakujem. Hlavne muži sa teda ptají väčšinou. Ako presne teda znie vaša profesia? Čo robí? Název té profesie je sex coach. Sex coach. Áno, ono to v zásade, ale je v preklade do slovenčiny trénerka sexu. Mohlo by to tak byť. Mohlo by to Mení tak Mení to presne. My ste hovorili, že nehovoríte po slovensky, tak čo? Tak. Ne, je to... Řada lidí si pod tím samozřejmě představí trenéra jako, nevím, na fotbal a podobně, to je nesmysl. Pojď, jasné. Jo? Tak ale... Učíme nějaký speciální dres. Peplac. Čítom. Co si to představil teraz, keď... V praxi je to přesně opačně. Zpomal. Jo? Vážně? Spíš. Jestli... To vyzerá, že ja som super. Tak áno. Tvoje legendárne 8-sekundové peklo. Ale keď sa potom niekto opýta, že a kedy už konečne? Nie, toto je naozaj taká ešte stále, ako naznačila Zdenka, stále ešte taká pikantná, háklivá záležitosť. U nás v Čechách už je to nějakým způsobem medializovaná profese dlouhodobě. Uh-huh. Zatím jsem tady jediným odborníkem v této oblasti, jak v Čechách, tak na Slovensku. Uh-huh. A tím, že vlastně, no ono, vlastně je to původně povídání si, koučování, ale já jsem ty lidi musela i učit a oni se docela často dívají, teď už se dívají na to, na jaký kurz jdou, co se tam jako může dít. Oni se i poučí před tím, než přijdou, takže já říkám, ledas, kdy to koučování začíná ještě před tím, než ti lidé přijdou. Mm-hmm. Že dlouho neměli sex, teď se na to vrhli, mm-hmm, před tím, než tedy, jak si přijdou, takže dělají přípravku, vědí. A dobře, vědí. Musí, a vědí, prýzají solo, aj solo. Tiko. Dobre. No, lebo áno, padla tam taká otázka od Zdenky, že či to je teda v rámci partnerských vzťahov, ale v tomto prípade môže človek prísť aj tak, individuálne, že sám sa tak, individuálne. No tak si zatrénovať. Na sezení. Čo len takto? Len na tréning. No tak si zatrénovať. Na sezení přichází lidé samozřejmě individuálně nebo v páru, to je jedno. Na kurzy přichází, my máme většinou jednopohlavní kurzy, to znamená mužské nebo ženské. Aha, tak to je. Mm-hmm. A ne, teraz úplně vážně, lebo že teoretické, praktické časti, reálně ľudia tam prostě řeší aj praktickou část nějakou? Já se opravdu specializuju na výuku praktických kompetencí, což jsou teda, ježiš, jednoduše, znalosti, dovednosti, nějaký techniky, komunikace. A techniky? Kurz, dokonce. Ale jako co si kdo představí pod názvem sex? Jo, to je, to záleží na vaší představě samozřejmě. A tak... přesně to tam neděláme. Aha. Takže... To kdy máte riadne nudnú, potom máte riadne nudnú profesiu. Slováci a Češi sme zhruba rovnakí, nie? Když přijedou slovenští přátelé na kurzy, tak je učím to samý, co Čechy, takže to není jako rozdíl. Ráda. Hej, a potom prídeš doma a povedeš žena, že ježiš, ty miluješ jako Čech. No toto, jsou tam jisté rozdíly. Alebo, ja neviem, napríklad nie toto, že pán doktor, keď mám erekciu, tak mám 7 cm, čo mi na to poviete? A doktor povie, mám herpes, nemôžem sa smiať. Často se dostávám do situace, kdy musím soupeřit s muži, jo? Jako předvádět, kdo ho má většího a tak. A to mě... Jste studovali v Tajsku? Ne, já tam by to malo logiku. Ale ne, jako ty východní techniky můžou být takovým jako oživením, ale já to stavím opravdu na vědě. My víme velmi dobře, Julia, východní techniky. Jeden východní a druhý, tretí. To jsou východné techniky, na které se nezabúdá. Takzvaný
Tatranský stisk. My sme tak boli, že na majstrovstvách sveta umelcov, ale to už bolo dávno. A vždy, keď nejaký tým končil... A ty končil, čo si šoferoval? Tak sa sprchovali. Také samostatné. A veľmi bolo vidieť do tých sprch. A išli sme sa sprchovať my a tam bolo, že Ježiš, ale taká hamba trošku začala, že ľudí, sú dvere otvorené, čo bude. A nebudem hovoriť meno, tak jeden, čo tam bol s nami hrať, hovorí, kto sa sprchoval pred nami? Hovorím, Korejci, tak môžeme ísť my. My sa hambiť nemusíme. Áno, chlapík sa sprchuje z tých zložitých sprch po tréningu a má tam naozaj, že 2 cm nič. A všetci ostatní pozerajú a on si to všimne hovorí, čo je, ste v živote nevideli chlapa s erekciou, alebo čo? Dobre. Marcel? Viem ako, ja len si jedno z mála slovíčok, ktoré si pamätám z čínštiny, ako sa povie malé prirodzenie. Pche. Verím, že ste sa u nás cítili príjemne v dnešnom špeciálnom silvestrovskom inkognite. Náš druhý host, Julia. Srdečne pozdravujú a dvaja prváci.